Spolu co vysílá Fanda a jeho česká banda skupina Elán oslaví 50 let existence. No máme kolem toho nějaké nejasnosti, tak se na to potřebujeme zeptat muže povolaného, který tu kapelu spolu zakládal. Je to Vašo Patejdl, vítáme vás, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobrý den, pán. Monika je tady v podstatě nová, ona je tady pár měsíců a má takový dotaz, to je, jak je to možný, i to musel ten Vašo Patejdl spolu zakládat ve 13 letech. Je to přesně tak, já jsem... Vážně? Ano. A to jste už někdy vystupovali tehdy? My jsme vystupovali, já jsem měl kapelu, která hrála na školských večerkoch všelijakých a tak ďalej, ale vlastně právě začátek byl v tom, že v 68. keď došli nás oslobodit tu na Gózokách Rusy, tak já jsem tu kapelu sami rozpadal, lebo bubeník odišel do Kanady, emigroval. A tak som oslovil Joža, s ktorým som chodil na klavír, že potrebujem dať dokopy nejakú kapelku, lebo sa mi tá bývala rozpadla, no a tak vznikol Elán. Aha, takže na podzim vyrážíte na veľké turné, ktoré tu bude oslavovať. Už sa teď asi pripravujete, my víme a budeme sa baviť o tom, že příští týden to tak netradične zahájíte akustikou na naší střeše, ale na to turné to chce asi trošku delší prípravu, co? No, my už to pripravujeme rok, alebo no, skoro rok, takže budú tam samozrejme projekcie, program bude celý koncipovaný ako historicky, proste postupne sa budú predstavovať jednotlivé platne, úseky nášho života, takže je to pekné, náročné. Vašo, jak ste vypadal tehdy v tom 68. No, treba sa pozrieť na internet. My sme to nenašli, my nenašli Ale je fotku. Tam je jedna fotka by na našom Facebooku určite, tam sa dá sa dohľadať a no, je to veľmi My to teď pohledáme a pak když tak to přezdílíme na ten náš film, co vysílá Fanda a jeho česká banda, skupina Elán slaví 50. její zástupce v odpoledním vysílání. Vašo Patejdl nás teď překvapil jednou informací, já se omlouvám, možná je to tak napůl interní, ale vy jste říkal, já si kupuju vstupenky na svůj vlastní koncert. No tak samozrejme, my dostávame nejaké kvantum voľňásko, jak sa hovorí, ale tých je tak, ja neviem, 10-20 a je nás v kapele strašne veľa, takže a my tie koncerty nám vždycky robí nejaký usporiateľ, takže on si zaplatí a potom, aby ešte nadával voľné lístky, to samozrejme nechce, lebo každý lístok je pre ňoho zisk, takže tie lepšie lístky, keď chcem niekoho pozvať na svoj koncert, tak mu kúpim a pozvám na sedenie. No samozrejme, na statě tých lístkov je jako viacej, ale hovorím, keď si chcem někoho takto uctit, tak to jde z mojej kapsy. Vy jste to říkal v souvislosti s koncertem v pražské O2 Areně, který zakončí vaše turné, o kterém mluvíme, to turné k 50. nám Elánu? Ano, aj tam, ale všade máme veľa známych, veľa kamarátov, veľa priateľov, takže ono sa dotýka väčšiny, hlavne teda Bratislavy, Brna a Prahy, ale samozrejme v iných mestách mám kamarátov. Tohle je konec roku, ale vy už startujete niekdy v srpnu, na to turné jedete. Áno, presne, my vlastne prvý koncert bude 28. srpna v Banskej Bystrici, ale to budú ešte také open air festivály, alebo ako na otvorenom pódiu a vlastne do haly sa dostaneme až niekedy v říjnu. Teraz tie presne dátumy neviem, ale určite sa dajú zistiť na našom jednak Facebooku a jednak na www.elan.cz, takže tam to je všetko. Tady obdivuhodné, že ste vydrželi takhle strašne dlouho. Počítali ste niekdy třeba kolik ste najeli kilometrů za těch 50 let, kolikrát ste sa pohádali, kolik ste měli koncertů? Existuje taková statistika? To určitě ne, bylo by to strašně velké číslo. A koľko ujdem, kolik kilometrov, tak to mi stačí pozrieť sa na minulý týždeň, keď som bol na otočku o Svidníku a urobil si 1400 kilometrov za jeden deň. Na otočku, no takže takto to bolo celý život. Počet koncertov, či si neviem, to proste spočítať. Ale čo sa toľko hádania týka, tak tam by som na to povedal, že my sme sa samozrejme hádali alebo bavili o veciach, ktoré súviseli s muzikou, ale inak my sme absolútne vždy mali dohody, aby sme predchádzali nejakým takýmto osobným hádkam, osobným problémom. O všetkom sme hlasovali a hlasujeme, takže preto to je aj odpoveď na tú otázku asi, prečo sme tak dlho spolu vydržali. Demorkace, posloucháte Radio Impuls, Vašo Patejdl, našim hostem skupina Elán, to svoje turné k 50. nám zahájí netradične s předstihem už v úterý 12. června na naší střeše od 20 hodin. Živě vysíláme do celé České republiky. Václav se tam teď byl podívat na té terase. Co jste si pomyslel, když jste to viděl?
No tak aspoň jsem zjistil, že to není tak strašné, lebo když mi povedali, že budeme hrát na streche, tak já mám trošku respekt z výšok a není to pro mě úplně taká, aby som povedal, pevná půda pod nohami, hlavně když jsem si raz představil Beatles, ne, jak hrali na tom mrakodrape, tak jsem se trošku uklidnil, že tam je aspoň jedna stěna, která doufám, že bude za našimi zády. No, je tam taky plot a vlastně při tom zábradlí není čeho se bát. Ani čínský loni nespadli. No, tak. Ale to vystoupení bude mít hodinu, bude akustické, abyste se tam tady všichni vešli. Ano, ano. A co ten playlist? Jak se sestavuje playlist pro takovéhle, řekněme, naprosto speciální hodinové vystoupení? No tak samozřejmě tam je místo na nějaké experimenty a sadíme přesně na tě největší pecky, co máme, tak od Smrtky na Pražském Modloji, kterým to začne až po Vodu, cez Vymyslenou a Mě jsme zlí a prostě takéto všechny věci. A zároveň teda bude to, že je to naozaj amplaktové a okresané o všetko, je to naozaj len klavír, jedna gitara a jedny perkusie, dokonce Jožo ani nedonese basu, ten bude len zpěvat, ale máme to vyzkušené, takže je to super, je to náročné samozřejmě o to, že nemáme za sebou celou tu baterii všetkých možných nástrojů elektrických, ale o to je to také krajší. No, vy žijete v Praze a kolegové žijí na Slovensku? Ano. Jak často se vídáte? Zvlášť před takovýmhle vystoupením? No tak konkrétně teraz před tým vystoupením a půjdem v pondělok zase po naší známé D1 do Bratislavy na otočku, kde máme zkoušku a večer se vracím. Takže keď toto se děje, tak se vidíme aj každý týždeň. No a například před tým turné, které keď budeme zkoušet už celá kapela, tak vlastně budem dá se povedat 3 týdny v Bratislave, lebo tak jsem já tu sám, o nich je tam viacej, ale my máme tam studio u Jana Baláša, kde zkoušáme a cvičíme. Banda, jeho česká banda, vaša opata, jídle skupina Elán slaví 50. na podzim velké turné a zahájení akusticky na naší střeše v úterý. Už jste hráli někdy na střeše, když máte tu závrať? Nepamětám si, myslím, že ne, ale to bych si pamětal, takže ne. Nejzajímavější místo, kde jste hrál vy sám, anebo s kapelou Elán, vzpomenete, vybavíte si? Tak samozřejmě, okrem velkého koncertu na Lipné a u Carnegieho, tak těch měst bylo strašně veľa, nevím, no, já jsem se hrál například na Spišském hradě, s kapelou jsme hráli různě všelikde, ještě v začátku, když ještě jsme nehráli velké štadiony, kulturáky, tak jsme raz hráli dokonce na nějaké vlečke a já jsem raz hrál ze svou kapelou na nějakom štadioně fotbalovom, kde postavili uprostřed pódium a jako šatňu jsme mali kamion, který prostě byl při tom pódiu a mali jsme takého zlomyslného šoféra, který nám, když jsme právě byli v tom kamioně, tak s tím kamionem naštartoval vás na druhou stranu toho štadionu. Tak je to srandičky. Už je tady dotaz. Vašo, Jožo řekl, že po turné odchází do důchodu, myslí to vážně, ptá se Radek, co bude se Lánem? No, ono to fakt vyzerá už teraz vážně, jako my jsme už aj ošli povedali, že nemůže každý rok hovorit, že ho vidí a potom prostě zase někdy se vrátíme. A on to teda vyřešil tak, že on teraz odchádza z kapely, prostě já jsem odešel kedysi v 85. na 11 rokov, no a on teraz odchádza z kapely. No, určitě nebudeme najbližšie dobe hrať, já nevím, či vůbec, no to se ukáže, ale je to naozaj jako finálné. Vy jste tehdy odešel na velmi úspěšnou solovou dráhu, pak jste se vrátil, tak třeba to znamená, že Jožo Ráš, až si odpočne solově. Možno po 11 rokoch. Tak se ještě vrátíte po 60 letech na další turné. Vaše patejdla a písnička, která uvozuje to turné jako oslavu těch 50, jmenuje se Lubím ťa? To je naša nová písnička z nové plátně, kterou právě teraz ještě chystáme a na jesně by měla vyjít. Já malinko odbočím, ale je to jedna z otázek našich posluchačů. Jarek Nohavica má dneska 65. Jak vnímáte muziku Jarka Nohavici, případně jakou písničku máte nejradši? Ježíš Maria, výborně, já mám strašně rád, je to úplně krásné a já ho obdivujem. A těch bylo veľa, no, já nevím. Povím, Kometa třeba. Ano, jdou po mě, dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Udělali jsme, přesně. Máme tady takovou jako nepravidelnou rubriku, občas to s někým zkoušíme, tady na Impulzu, naposledy s Igorem Týmkem z No Name. Pouštím jednotlivé písničky,
které protínají vaši kariéru, kdybyste je mohl jednou je to vždycky okomentovat. Začali bychom třeba s touhletou. A se k ní jednou větou říct něco, co publikum neví. Ne, takže... Takže pozor. Nosíte v hlavě, jak staré ty písničky jsou? Dokážete to rychle vyhodit? Ne. Ono je strašný problém, že to zplývá prostě roky nevím. A největší problém písat nové písničky tak, aby vyzdělal jako staré a přitom byly nové. Nebo to lidi asi. Tahle je jasná. Tady v Čechách se pořád ještě musí vysluhovat, co jsou to tě kramáry. No, za chvíli jich hraje zbůraju, no, ale zaujímavé, že oni všetci si lidé myslí, že tato sestrička a podobné pesničky, že to bylo ještě před revolucí, ale to jsou nové pesničky po revoluci. A tato je pesnička o nemocnici, která stojí na bratislavských kramároch. A tohle zase okrátce na pražském Orloji. To je písnička předrevoluční. To nevím, to už zase nevím. To je pravda, to je to období, kdy jste tam nebyl. Ano. Ale v době téhleté písničky jste tam byl zaručeně. A dokonce snad vaše skladba, je to tak? Ne, toto je Jožova skladba. Já si pamatám ještě doteraz, jak jsme točili klip. A bylo to fakt urobené tak, jak se robili tě maturitné tabla, disky těch obchodů. Tak my se postavili do nějakého obchodu všetci a tam jsme robili klip na tuto pesničku. No a pak ta moje oblíbená, bez které by to nešlo, v mém vysílání. Krásná písnička, Mě trpezlivý. A to je rok 1982. Co se dá ve zkratce o té písnice říct? My jsme točili na to jeden krásný hudobný film, měli na tuto pesničku a na jiné. Jedna z nich byla i Hans Christian Andersen, bylo to krásné také obdobě zasněžené dolině v Tatrách a já si pamatám na ten klip. A počas té pesničky jsem byl úžasně v pohodě. Tak to mám ještě jednu a to se vlastně neumím úplně přepnout v hlavě. Jestli jste v době písničky Klasika byl členem Elánu nebo ne? No. Ne, to už jsem nebol, ale je možné, že jsem na tom něco pomáhal, lebo nevím už teraz, lebo to jsou klávesy Karvašové, to poznám. Je DX7, to je počet. Je mezi tím rozdíl, jo, jak hraje Onek. Ano, jako je to normálně, každý má nějaký styl. Vašo Patidl, to se nám ten čas pokrátil natolik, že už máme před sebou poslední 2-3 minutky povídání. Jednu věc nemůžeme vynechat. Váš kolega Jan Baláš z kapely Elán složil mimo jiných písničku Dávej ber pro Sagvana Tofiho. No to je velmi dobré, lebo to jsem s ním nahrával, to jsem se produkoval vlastně. Ano, dokonce řekněte, přišel za mnou, mám tady písničku. Ano, přišel, že má to, aby jsem to nějak zaranžoval, tak vlastně všetky bicí, basa, okrem kytary, všetko je moje, všetko jsem nahrával. Bezva, takže je to vlastně vaše společné dílo. No. A pak je tam ta záhada. Zpívá tam Lukáš Vaculík nebo ne? Zpívá, ale ve finálním výsledku vlastně tam není, lebo jak jsme měšali, tak mi tam furt něco vadilo. Až jsme ho stíšili tak, že tam v podstatě není. Tak tohle je výsledek. Dávej ber, dávej, co máš, co můžeš dát. My se snažíme, ale neslyšíme teda. Ale je tam. No a vy tady strašná spousta otázek, které bychom na vás měli, ale čas je neúprostný. Vašo, moc vám děkujeme za velmi milou návštěvu u Fandy a Bandy. Děkuji. Slibte, že až odjedete turné a budete mít trochu víc času, že přijdete. Určitě rád. A že nebudete důchodce, tady myslím hudební důchodce. Důchodce už jsem, ale hudební ještě ne. Dejte se pěkně, naslyšenou. Dobré, majte se.